Lehně a řekni, co chceš říct. Já nic říct nechci. Ne! Já to vidět nechtěl, prdel, ne! Tak z toho budeš mít vlog. Jedeme! Jedeme, já pí***** do našeho amerického města, koukejte, jak to je hnusné. I debila se selek. Co máme v plánu koupit? Co máme v plánu koupit? To 50. Nejvíc bezďák místo, ty vole. A to asi jsi? A první jež? Tofife? Majne tofife? Daj. Das donut. Zdravíme. Das idiot. No. Jdi k more, tady chálka, chábom. Povali. Nazdary. Má 50 petard. Má 50 petard a koupili jsme si chálec. Kozel někde za mnou. Jedeme do Merklovic nebo do Vamberka? Ty vole. Čau, pes. Co ty s iPhonem? Dobrý den. Jo, ahoj. To je vlog? Ano. Jo. Dejme tomu. Zdravím. Jako... Já s ním vypadám. Come on. S ním vypadám. Hele, ta fialová hlava, to je největší flex. Tato se to jde s tou fialovou hlavou. To je ale... Dejme tomu, že natáčím. On na mě ukázal prd, aby se měl. Mně z toho stačí telefon. Mě mají hlad peníze, jim tady spát. Třináctka má třináctku. Teda, už seš čtrnáctka, sorry! Já už si vím, že už jednou se ti to stalo, prostě ty jsi to zkusil. No ale je to, a nezadávači že jakoby... Jo? Tohle dám taky do vlogy. To je hrozný tohle. Jo, máš taky někou. Jo! Dobrý den, tady máme... Co jsi posral, že jsem vzal? Je to 6 litrů, Oldo. Dej zbrde! Ty pičo, tady vlastně teď co? Zár, kozle! Mně se mi líbí,
na ohybu na bezdu. Točíš? Jo. Jo. Píčuj. Pustí se opět. Zdár, kozle, zdár, Oldo, zdár, grill. Nejvíc já chci zkusit. Nemám. Nejvíc já chci zkusit. Já chci zase zkusit takovou tu kokotinu, co jsem tady dělal. Pamatuješ, co jsem tady dělal? Ne. O? Víš ne? To tady. Kam? Dělají přítah. Ale jdem se napapat, kámo. Na na na. Hele, víš, že ty vozíš? Já potřebuji točit, jo. Tady uvidíte, že jsme byli někde úplně v prdeli, kde nebyly popelnice, tak jsme vzali ty papírky, co jsme všechno sežrali. Sežrali jsme dvě horálky a ty sýrový čipsy, nebo prostě vole gulce, dám tady k papíru, jo? Do píči. Jo, vidíte, takhle se uklízí. Kur, na tom se vyjebeš hned, jo, prosím tě. Dobrý. Ahoj. Ahoj. Našel nový vztah, ne, já si prdel. Takhle se to dělá. Dáte jenom ty, prostě jsme koupili chipsy, jo. My jsme toho sežrali, my jsme sežrali dvě horálky, hele, jaký fuj, vole, telefon. Tady tohle. Jo, jako moc toho tam není, jo, je to prázdný skoro. Tak to celý sežereš. Samozřejmě, abys nebrečela, tak to musíš něčím zapít. Pak tady máme, ne, klíče od mýho bytu. No, to je všechno, takže jakoby yes, no. Tak čau. Jakoby... Kam jdeš? Já doslova udělám jenom tohle. V klidu, vaj, nepadej nikam. Tam někdo byl předtím. Není. Zdeňku, pojď sem. O? Hele, buď ráda, že nevíš, že to je přiblížený na trojku. Čau! To nice, to nice. Hej, ale jakože... Kiss. Dob! Jo. Zdost... Hej, ten pozdrav. Jako, hej, ale to je prostě úplně... Já to neumím. Tohle to. Ne, točí. Kozle.